Letos máme s trtlinkami neotřelý nápad, přesunem se štandopéde na divoký západ. Po prérii podnikneme dobrodružnou túru, vystopujem týpí a v nich indiánů vůru. Bledé tváře z okolí mají o své skalpy hrůzu, spití viskou slečně v páru, schovaj se pod blůzu. Vy se, milí diváci, však nemáte proč báti, leda byste odmítli za lístek mince dáti. Kdo se hodlá v představení po mobilu sápat, ať si zbalí saky paky a jde domů chrápat. Vítejte na Trlinkách!